Prosím, čau lidi. Dneska spolu připravíme mangový salát. K tomu potřebujeme mango, nezralý, takhle pěkně tvrdý. Nesmí to být opravdu měkký, protože z toho by pak nešlo nakrájet proužky. Mrkev, koriandr, mungo, klíčky, drcené arašídy a pražený sezam. Začneme úplně jednoduše. Budeme potřebovat přibližně asi půlku manga. Dám to tak pro dvě osoby, mango oloupu, už samozřejmě krájím od sebe, tak jak jsem zvyklý, protože tak se krájí v Ázii a vůbec mi nejde do ruky, kdybych měl krájet směrem proti sobě. Tak, mango máme oloupaný. Je teď třeba nakrájet na proužky. Takže nejdřív naplátkuji. Snažím se rovnoměrně, aby pak ty proužky byly též stejně široké, takže na takovéhle plátečky. Pak otočím tak, aby se mi zase dobře krájelo, aby plátečky byly slehnutý směrem doprava. A teď na proužky. Právě když je mango ještě je tvrdý, tak se dají takhle krásně nakrájet, aniž by se rozpadly. Takhle pěkně na proužky. Hotovo. Dáme do mísy. Pokračujeme mrkvičkou. Tak asi půlku budu potřebovat. Škrabu. A také na proužky. Před plátkováním mrkve je třeba dávat trošku pozor, protože mrkev je tuší. Člověk se u toho snáze pořeže. Obzvlášť ostrým nožem. Udělám z toho takhle dvě hromádky. Dáme zase opět na proužky. Jedna hromádka hotová. Teďka druhá. Tak a mrkev též máme hotové. Přidáme takhle hrstku mungo klíčku. Přidáme ještě trošku. Takhle trošku koriandru. Samozřejmě, kdo nemá rád koriandr, tak nemusí. Doporučuju třeba i mátu. Takovou tu, jak se dává třeba do mochita. Ta je taky výborná, taková svěží. Tohle je takový letní salátek. Tak. Promíchané to máme, připravíme zálivku. Na zálivku budeme potřebovat moučkový cukr, rýžový ocet, sezamový olej a trošku soli. Tak. Poměr bude následující. Tak jak to chutná mně, tak dávám takhle dvě lžíce moučkového cukru. Dvě lžíce rýžového octa. Tak asi jednu lžičku
sezamového oleje, tak jenom takhle do boka, špetičku soli a míchám. Míchám. Nemusí se cukr úplně rozpustit, ale hlavně, aby tam nebyly hrudky, potom co to zamícháme se salátem a necháme třeba do ledničky na 10 minutek, tak se nám krásně cukr rozpustí a je to rovnoměrný. Tak vidím tam ještě nějaké hrudky, myslím si, že hrudky zmizely. Tak je to paráda. Rovnoměrně poleju. Žádný zbytek nenecháváme. Tak. Výborně. Zamícháme. Už to vypadá krásně, barevně. Chuťově je to taky na každého, někdy člověk natrefí na mango, které je nezralé, tvrdé, ale strašně kyselé, někdy je to zase sladší, tak podle toho se případně ještě dá docukřit, nebo naopak přidat ještě malinko octa, když je to mango příliš sladké. Zkrátka je to univerzální poměr na tenhle mangový salát, ale každý si může ještě trošku může dělat podle sebe. Tak a já si myslím, že je to hotový salátek za pár minutek. Můžeme servírovat. Dám takhle do mísy. Tak. Teďka ještě posypu drcenými kousky arašídy. Trošku praženého sezamu, ať to vypadá hezky a i chuťově. Koriandr na ozdobu. Ještě nějaký větší list tam dáme. Třeba tenhle se mi líbí. Tak jo. Mangový salát je hotovo.